I came man, vykáme, ty si popcorn. A já vás vydám dalšího gameplay z GTAčka San Andreaska a dneska je to ze hru Zombie Apocalypse. A na tomto serveru je více modů, ale my dneska půjdeme na Zombie Apocalypse. Takže my klikneme na play a tento, teďka zase jsme právě zombík, ale tento mod je velice zajímavý. Je to, kdo zná Days, tak je to něco v tomhle stylu. Jo, Days, no. A to je to v tomhle stylu a jdeme prostě zkrátka po lidech a musíme je nakazit, ale já jsem měl jenom takovýhle podobný server, ale tady je to o trošku těžší někoho nakazit. Ale jsou tady za to o dost menší mapy, což je i hodně nevýhodný. Moc si s nimi nedali vyhrát. Takže, no tohle je jedna z těch větších. Jako nějaký ty mapy větší tu jsou, ale ne moc. No uvidíme, jak vám to dneska půjde. Takže já teď už budu natáčet od 30 fps, že je mi jedno, jak dlouho to bude trvat. Já vás upozorňuji, že takhle často videa budou vážně vycházet jenom o víkendech, nebo prostě když bude volno, protože... Ale... Ne, já jsem spadl, na ně zhodil. Ach jo. Mohl Jo. Nice. My vlastně nemusíme nakazit, my můžeme jenom takhle zmotorovat. To je dobré. Oh shit. Tam je heal. Nice. Ne. To je parchant. No. Takže takhle videa budou vycházet o víkendech často, třeba každý den, protože já něco natočím ráno, pak jdu k babičce, teďka točím večer, to jedno, potom jdu k babičce, to dám na render a jak se vrátím, tak už je to zrendrovaný a když jdu spát, tak to dám na upload. Takhle to, když bude školní den, tak to nemůžu tak dělat a taky si chci o to natáčení dát volno, takže ty vadě to dojde. Jednou za 2 dny prostě, nebo za 3 natočím video, jak půjdu spát, tak ho dám renderovat a druhý den, jak půjdu spát, tak ho dám uploadovat a pak si dám třeba 3 dny pauzu. Pak je víkend, takže prostě, ještě nevím. Ještě vás chci, kde se mi vzalo tolik skóre. Ty vogo. No. A ještě upozornění. Od pátku až do... Nevím, jestli to bude neděle nebo pondělí, ale nějak tak. Nebude video. Budu bratrance, takže... Bohužel nebude video. Takže tak. Jenom abych vás takhle upozornil. O tom. Hele. Pojď sem, to je rozkaz. Yes, hitli jsme ho. Pojď sem. Už mi jde. Já jsem ho hitl, proč jsem ho nic neubral? A už jde po něm hodně. A je po něm. Já ho chci killnout. Humans evac bus arrived. Ne, tam nesmí doběhnout. Jo. Stůj. Chyťte ho. No to už stihne. Parchan. Teďka za tady musíme krejt, oni se tam nesmí dostat ten zbytek. To dělat blbý strategie. A... Ať ho daj. Nechám to jednoho. Refund doesn't work. You please make a refund topic on phone. What? Nic. The evacuation bus. Oni už do toho nalezli asi všechny až na jednoho. Jo. Humans one. Oni tam všichni nalezli. Škoda. No, dobře. To nám nevadí. Hele, já ještě nemám 2000 XP, takže nemůžu mě toho lepšího zomboňa, což je blbý. Proč jsem zomboň? Já myslel, že budem člověci. To mělo být jak předtím bylo. Jsou zomboní.
že prostě všichni jsou lidi a pak náhodně kdo nebere zbraň, tak ten je zombík a on to rozmnoží. Takhle to blbý, když je polovina zombíci už rovnou a polovina ne. Ale tam ještě jeden člověk chudák, ne, víc. First blood. Ježiši, já jsem se lepl. Oh shit. Ne, teďka jsem na řadě já. Šej, to je takový parchant. A proč je znovu člověk, jako má být zombík? Ach jo. Příští gameplay bude asi z Warmera, nebo opět z GTAčka. A potom už by to mohlo být i z Warmera. To melu. Z Onwardu. A jestli náhodou tu hru, jednu, co jsem hrozně rád hrál, což se jmenuje Freedom zvrátil zpátky, tak jste by možná vycházeli gameplay každý den, že mě nesmírně baví, ale oni ji zrušili, že jo. A nevím, jestli ji permanentně zrušili, nebo navždy zrušili. To je fakt těžký říct. Ty vogo, tohle není možný. Oh. Ne. Hej, co tohle je? Aha. We wish you a Merry Christmas and enjoy. Tak to máme teďka 4x XP, když něco vyhrajeme. Aha. Tak to je dobrý. Já bych hrál nějaký minihry třeba z Minecraftku, nějaký, který nikdo nenatáčí, ale když prostě spustím fraps na Minecraftu, tak mě to Minecraft prostě spadne. Nebo ne spadne, ale to se prostě zasekne, točí se tam to kolečko, nenatáčí to a pak to prostě přestane. Takže bohužel. Jinak bych nějakou minihru natočil rád, to je taky sranda. Ty vogo, necháte nás tam aspoň vylíst? Nebo tam máme jako posledně někoho jiného. Ne, tak pojď sem. Neříkáme mu to, jo. Já se mluvám, že tento gameplay s nikým není, ale nikoho jsem na GTAčko nenašel, protože nikdo moc lidí GTAčko San Andreas už nemá, víc lidí má GTA 5. GTA 5 snad už taky brzo budu mít. Jo, mám jo. Ale on není infektovaný, tak jak ho chcete zabít, první musíte infektovat. I chytrolíní. Jako první infektujte, ne? Nějak nic neuděláte. Když vy jste vemena. První infektněte. On zase spadne. A takhle mu nic ne... Aha, uděláte, ale na vestu. Tak jo, tak to tam dám. Ale mu takhle neuberete. Ty vole, jste jako blbý. Ježiš. Já ho zabiju. Uiii. On je skoro mrtvej. Ach jo, mě ho zabiju. Tak se povedlo, no. Jsme brutální killnuli. A že bych dostala aspoň asist? No, nedostanem, lepší. Ty vogo, uhní. Mentál jeden. Sýr je mentálovej. Oh je! Už jsem ho infektnul, hoši. A skáču dolů. Jdem si pro te... Ach jo. My jsme umřeli. Tady je pořád voják, počkej, on si nevšimne. Tady by měli taky přijat první pohled. Ne. Proč? Ne, oni si vlastně přebíjou, ale... Tyhle. To je takhle na nic, když má pak toho základně člověka, on má na nic zbraně. Oh je. No to si děláte srandu, ne, to nesmí běhnout. Kilně toho, co k tomu nedostane. Jak se to zřežou. Tak jo, to je vtipně, kdo to řežou. Dostal se tam, nebo ne? Ano. Tak, co k nebudu. Jo, jak ho tam nechci pustit jenom. Počkat, tady to zablokujte, jim se tam zrovna blbě dali ty dveře. Jo, oni se tam nemůžou dostat přes nás. Hej, nehýbejte se ani, udějte barikádu. Když vy jste telátá, tak do nás... No dobrý, barikádu jsme vytvořili. Z téhle strany už barikádu jsme vytvořili, no. Jo, já mám uteču, je. Počkat, natlačíme to do strany. Jedna tlačení už u strany.
Aby to neobešli, oni to takhle obejdou přes nás. A to jsou tam. Dobrý, no. Už skončil čas, no, hele, kolik si dáme ještě koleček? To nevím, kolik ještě koleček jsme si dali. Proč jsem zase vstupu, to je zombík! Proč jsem zase zombík normálně? A nedostala jsem žádný XPčka. Proč jsem zase zombík? No to je úžasný, že First Blood, proč jsem zase zombík? Jako už si bývají člověk. To nějaký skurvený zombík budu. Já takhle celý video nechci teda vidět jako zombík, já vám to stříhnu, až budu člověk, že bude asi tak za hodinu, tak se ozvu. Tak, já jsem konečně... počkat, to jsem nechtěl. Ne! Dobrý, takhle. Já jsem konečně člověk, oni už všichni začali zdrát, zombici se za chvilku spadnou a bude po nás. Ale to nevadí, to nám nevadí. Hele. Tohle, pokud vím, je dobrý místo, ale ne. Ne. Neříkejte mi, že oni už se spavili. Ne. Nechte mě. Found. Děláte si randu? Found ammo box? To je dobrý. Hode moši, teď se schováme, aby nás nenašli. Dobrý Joši. Dobrý. Pozor prosím. Říkám pozor prosím. A na co čekáš? Tyhle ještě spadnu. Ne, co teď postaví, ona se tady zasekla, ne. Proč to mají Už to vlastně ten špekon, co jsem neudělá. Ale tady taky není špatný místo. Vlastně je, no. Tak já jdu za tebou, jo. Ti jdu pomoct. Dobře. Tak já tam jdu killit takhle. Já na to nevidím, bože. Trošku pošunu, abych na ně viděl. Mně došla náboje. Čekat. Nice. Hustě. Ups, jsem vám vystřelila. 30x4. Zajímavě. Tolik XP. Tak to je dobrý, já jsem dostal 150 expo, ale... Kde jsou? Čekat? Ani se tady furt hromadijou. Asist? Kdo po něm střílel? Ty vole. Oni sem lezou? Ne, dobrý. Si šetřím ty náboje, mě potom dojdu a co pak. A tím, jak to tady vypadá, jak se držíme. No, držíme se celkem pěkně, Joši. To je blbec. On si chtěl skočit pro hápka, ale on spadnul. Ten je dobrý, no. Jdou sem. Dobrý, Joši. Dobrý. Hele. Sundali ho, pěkně. Počkej, mám malou hápat, jak to Jak to víš rád, ne? Škoda, že se tady nedá reloadovat. Tu je jeden. Tady vlastně nemusíte ani reloadovat, ne? Oni ho sejmuli. Dobrý, to jsou naši. Už já se jako celkem bojím. Počkat. Dobrý, to mám spadl, no. Chci skočit na ten plot. Počkat, funguje to jako plot? Jo, tak na to můžu skočit. A pak spadnu. Kdybych na to skočil, ale... Ty velko, proč je vás tady tak málo? Aha, tak proto.
Počkáte, kde je ten human bus? Ty vole, seru na něj. Kde je ten bus? To si dělám ten prdel. No, já jsem konečně mohl uniknout do toho bus. Ale já umřu. A kde byl ten... Ale no, tak se nepodívej. A kde byl ten bus? Jo, nebyl tady? A jsem byl kde? Jsem byl tam. Tak lehký tam bylo se dostat? Ježiši, ne. Ježi by vešel do toho bus, no to jich ještě střílí. No jo, dostanem, tak ne. No tak ne. Ježi, ale kdyby vešel do toho bus. Ach jo. To jo, ty jich hodně zdrhlo. Škoda. Jej, jsme opět človíček a tohle je už asi naše poslední kolo této hry. On běhá jak buserant. Já jsem buserant. Nejte mě nezastaví. Tam je tak super místo. To je fakt dobrý místo, ale nevím, jestli tady bude fungovat. No jasný, on mi ho jde zabrat. Ne, nejde mi ho zabrat. Takový flajek. Ne, on skákal na druhou stranu. Tady je dobrý místo. A mě mi ho nikde nesmí zabrat. Co? Zombie infected you? A odkud? Aha, dobrý. Ne. Jdi tam. Ne, tak tam nechoď. Ty vole. Ne, já se bojím. Ne. Jo, díky, že jsi mě healnul, kámo. Jsi moc hodnej. Ne, já se tady nebagnu. Já se tak chci bagnout, aby mě pak nedostali. Onem, tady budu spát půl hodiny. Co? Infected by meat? Co dělám? Dobrý. Yes. A takhle se zabuguju takhle úplně do rohu. Ještě víc. Aha, on mě healuje úplně až do konce. Tak to dík, že mě healuješ. Tak. Takhle bych mohl počkat do toho bus. Ale oni se tady snad spavnujou, ne? To je hrozný pohled. Tady nechodíjou. Jsou, čeká si. Jo, ještě když jsou špeku něco viděla. Se nechce ale pošouvat, protože já pak spadnu. Čeká, takhle si moc nepomůžu. Kde jsou? Jsou vám, pokud něco slyšíte v pozadí. Hej, kde jsou? Jsou někde tamhle. Někde tamhle jsou. Tak počkáme na human bus. Easy. Kins. Kámo, já jsem tady. Nevidím, jestli mě takhle infektnou nebo ne. Mě ale zajímalo. Co tam dělají? Dynamut Skyrload, jak se jmenuje. Co, kde jsou? Oni semka vůbec na mě nechodí. Asi mě mají rádi. Tak. Ale je to, ne, to je člověk. Čau, kámo. Nazdar. Ne! Já se sranu, já jsem spadnul. Ty vole, ne. Já jsem vůbec nespadnul. Ale není to na druhé straně. Mám víc zombíko, že by to bylo výhodnější pro mě. Já díky, že mě furt healuješ. To máš nervy, ale to i tady. Takže super. Těsně. Já si zalezu úplně semka co nejvíc. 1, 2,
3. Je, počkej, jsem nás spadl. Dobrý. Tady by aj někde mohl být ten human bus, takže bychom to aj mohli krásně vidět odsud. Tady máme větší rozletaj. Takže dobrý. Tyjo, ale... Já, normálně... Kde? No zrovna za mnou, to si děláte srandu. Tak já tam rychle zdrhám, než se tam naschro... Máš hodně zombíků. Ach jo. Tak honem. Honem, všichni tam hrnou. To jsme... Oh shit! To je nějaký dobrý zombík. Honem. Já tak chci doběhnout, prosím. Co to děláte? Co dělá? OK, budu hrát tvoji hru. Budu taky tady s tebou to chránit. I když já to vůbec neochráním. A oni to běhnout nemůžou. Já jsem do tohle nestihl naskočit. Ty vole. Můj bože. No nic, tak se na příští hru. Já se s vámi pro tento gameplay loučím. Doufám, že jste si ho užili. A díl se s vámi loučím a ahojky. A doufám, že jste si snědli popcorn.